Kdo se vydal 1. listopadu s celou rodinkou na helovínské benefiční odpoledne do základní školy v Neplachovicích, byl zajisté mile překvapen. Přízemí základní školy ožilo v helovínském duchu a na každém kroku, za každými dveřmi se dělo něco jiného. Dneska je tady benefiční akce helovínské odpoledne pro celou rodinu, které jsme si připravili, abychom mohli podpořit základní a mateřskou školu v Branticích, kteří byli velmi zasaženi ničivými povodněmi v září. A co tady můžeme všechno vidět, je unikovka pro děti, kterou si připravili děti z žárovičky z 1. stupně. Pak tady máme už naši věhlasnou kavárnu, která je na každé akci, kterou pořádáme vždycky ve škole. Dneska tady máme dokonce i pana šéfkuchaře, který si připravil jak oběd pro děti, tak i teďka i v rámci kavárny nějaké ochutnávky. Můžeme tady si vydlabat dýni, zakoupit palačinky, namalovat obrázek na odlitky ze sádry, nebo právě podpořit Brantice tím, že si zakoupíme nějaký výrobek v jarmarku. Originální nápady, se kterými přišli žáci školy, za vydatné podpory jejich učitelů, sklidili velký ohlas. Hojná návštěva hostů symbolizovala, že dorazili s úmyslem podpořit dobrou věc, jak na benefičních akcích bývá zvykem. Každé dítko či dospělák si mohl vybrat zastaveníčko tam, kde jej to nejvíce táhlo. Někdo dal přednost prohlídce jarmarku, někdo se s chutí pustil do tematických úkolů, někdo si pochutnal na dobrotách v helovínské kavárně. Tak to nesem. A ne to pír zas? Tak jednou to tak s porníčkem, s vitamínem, prosím, dobro. Co pro vás, pane? Jasně, dáme. Já jsem přijel od Holešova, jsem vlastně zaměstnancem společnosti Podravka Lagris a já tady se zdejší školní jídelnou spolupracuji už dlouhá léta. Jednou za rok se sem rád vydám a předvedu nějaká nová jídla, takže dneska tady mám v nabídce rajčatovou polévečku s těstovinovou rýží, potom tady mám vlastně tarhoňu s kuřecím masem a ze žampiony, pak tady mám klasický vepřový a kuřecí řízek a potom jsme připravovali s paní vedoucí spoustu zajímavých pomazánek, třeba z červené řepy, ze strilované, z dýně, česnekovou pomazánku, pak jsme pekli mufinky a spoustu dalšího, takže přeju dobrou chuť. Rozličnými dary, dobrotami do kavárny, hojnou návštěvou a štědrostí hostů se podařilo vybrat 94 826 korun. Tato částka však byla ještě navýšena darem pana Karla Barana ve finanční výši 20 000 korun. A tak do základní školy v Branticích, která byla zasažena ničivými povodněmi letošního září, poputuje finanční dar v hodnotě 114 826 korun. Velké poděkování patří všem iniciátorům akce a v neposlední míře těm, kteří jakkoliv přispěli na tento dobročinný účel. Z Neplachovic Lenka Gurčicová.